Rozhovor zkoušek. Kdybyste něco nevěděli, něčemu nerozuměli, tak se obraťte na mě. A ty to ani nestudujte, jako svým, který musí být stejně pořád. Kdybych naše zkoušky přirovnal k těhotenství, tak právě se nacházíme tak v pátém měsíci. Už máme bříško, ale plod je ještě zcela nefunkční. Teďka, kdybychom porodili, tak bychom chcípli! Doteďka jsme tančili polku na vesnické zábavě, ale odteď budeme tančit tango na národní úrovni, jasné? Dneska bych rád nahodil scénu číslo... 8. Scéna číslo 7, přepadení z Verimexu. Ale v plánu máme číslo 8. No, tak si to přepiš. Ale když takhle budeš měnit ty scény, tak nám nebude sedět plán zkoušek. Co, já ti nerozumím. No, ty herci chodí na zkoušky podle nějakého plánu a takhle se může stát, že ty herce nebudeš mít k dispozici. Jo, tak. Pauza! Mirku, řekni mi, kdo hraje ve scéně číslo 7. Karin, František, Radim a Venca. No, a teď mi řekni, kdo hraje ve scéně číslo 8. Karin. František, Radim a Venca. Takže, mám herce k dispozici na tu scénu? Mám k dispozici herce na scénu číslo 7? Ano nebo ne? Ano. Ne, já tě neslyším. Ano. Ne, nahlas to řekni. Ano. Hlasitěji! Ano, máš. Ne, ty se postavíš a především řekneš. Ano, pane režisére, ano. Ano, máš pane herce k dispozici! Máš herce k dispozici! Vážená posádko, právě jsme dostali povolení k přistání do scény číslo 7. Když se podíváte vedle sebe, uvidíte Zverimex z 30. let a krásnou blondětou dívku, která si právě vybírá papu. Ty vole, ten má takové kontakty, že by mohl jenom ze svého mobilu organizovat převrat vlády. No tak to je jedno. Ale proč by to dělal? Vždyť to jsou všechno jeho kamarádi. Stop! Stop! Franto, prosím tě, ty co to tam zpíváš? Ať su kde su? V textě máš jasně ať si kde si. To je snad jedno, ne? No tak to jedno není. No ty taky říkáš v textě a má být v textu. Ne v textě, ale v textu. No ale tak to je snad jedno. No to vůbec není jedno. No ne, počkej, Franto, vážně. Ty když tam máš ty moravězmy, tak to pak nebude korespondovat s tím začátkem, rozumíš mi? Ty tam přece zpíváš, prozraď mi Bože, odkud jsem přišel, prozraď mi Bože, kde je můj cíl. No přesně tak, prosím tě, Franto, řekni, já jsem. Já jsem hvězda! Čemu dnes bude sloužit dnešní den? No přece pravdě jen ruka práva sáne do světa zlých, ať nikdo nic než pravdu nečeká. Michal zpívá nádherně, víte člověka, to však je nebezpečný živočich. No! Dobře, tak poprosím to, co na začátek. Michale, prosím tě, potřebuji, abys během písničky se dostal dopředu, abys na závěr písně byl uprostřed pěkně majestátně jako soudce. Jo? Franto, co je? Potřebuju, aby sebou mrskl o zem. Ale já nechci sebou na zkoušce mrskat na špinavou zem. A co jako, máš nějaký zdravotní problém? Já nemám zdravotní problémy, ty máš zdravotní problémy? No já taky ne, tak jede! Hvězdo. Buzerante. To jak žár, pořádně velikej dar, je to jak letící drak, naprosto přesnej prak. Je to hukot moře, je to pramen v hoře. Touha je žít, zůstat a neodejít, touha je padnout a vstát a ránit. Proč máš v ruce text? Jenom pro jistotku, tak. Jo? Tak ho odlož. Ale já to nedám úplně ještě bez toho textu.
Ty neumíš text? Ty neumíš text? Ale v klidu. Ne. Ale já se to naučím do premiéry, to dám, to je 5 dnů ještě. A v 5 dnů? Ty si dovolíš 5 dnů do premiéry, neznalost textu? Ano, pojď sem. Je problém každý den jezdit po koncertech, po tiskovkách. Uh-huh. A vidíš ty lidi? Vidíš ty lidi? To jsou tvoji spoluhráči, Franto. To jsou ti, kteří ti umožňují zářit, Franto. To jsou ti, kteří tady makají od rána do večera. Zatímco ty sedíš na těch tvojich tiskovkách a děláš ze sebe ještě větší hvězdu než jsi. Ano, tvoje vstupenka na tyto prkna byla tvoje sláva. Ty co děláš teďka? Co děláš? Vrať to, kretene! Ale teď mi dokáž, že ty máš tu vstupenku platnou. Dokáž mi, že sem patříš. Dokáž mi, že neplíveš na práci ostatních. Co? Zaspívej svou ústřední píseň bez textu. Zaspívej mi to! Chceš mě jako vyhodit? Ne. Ty se vyhazuješ sám. Ty hvězdo. Ty hovno! Co řekl jsi? Co jsi dovolil jsi? Ty hovno! Víš, kolik já jsem prodal lístků? Kolik ty jsi prodal? Desek! CDček! Ty prde! A já mám tady platnou smlouvu, ty dvojnásobný... hovno. Tak, to bychom měli. Tady Franta měl neplatnou vstupenku.